sledování pořadu vás zve Ecocom, společnost zajišťující recyklaci obalů. Kam s tím pytlem, sousedé? Tak už taky třídím. No a co, je to moderní. Ale, sousede, musíte na to jinak, třídit už doma. Ale já doma třídím. Všechno, co se má třídit, dávám do jedné krabice. Chyba, bere vám to zbytečně moc času a některé části odpadu by se mohly vzájemně zamazat. To si mám dát domů tyhle barevné bedny. Ale nemusíte. Zařiďte se podle vašich možností nebo si kupte speciální koše. A nemusí být jen na papír, sklo a plasty, ale i na kartony, na kov. No ale moc se tam toho nevejde. Stačí láhev sešlápnout, aspoň si ušetříte čas u kontejneru. Stejně to zabere čas, než sundám z lahví etikety. Ale z těhle nemusíte. Než vymiju kelímky od jogurtu. Než odstraním z časopisů kancelářské svorky, vytrhám z obálek okénka, vymiju lahve od šampónu a ta... Nic z toho dělat nemusíte, s tím si poradí zpracovatele. A co s tímhle? No to je biologický odpad, ten můžete kompostovat, jestli máte kde. V některých místech na něj jsou i speciální kontejnery. Hele, buštík. Na vybité baterie si pořiďte škatulku a jednou za čas je doneste do obchodu, kde jste je koupil. No, ty by mě hnali. Kdepak, prodejci elektroniky mají povinnost vzít od vás nefunkční výrobky zpět a zařídit jejich recyklaci. Říká se tomu zpětný odběr. Kdyby to tak šlo i s jinými věcmi. Tak můžete to zkusit, ale řekl bych, že tohle vám v elektru nevezmou. A ty natáčky patří do plastu.